jako. Jsou za tou sledí tady LEGO Shell RPG a dneska vás vítám u dalšího videa. Dneska vám ukážu svůj robokopač. Nemel, to já natáčím. Ale lidi, podívejte se, jak to jezdí. Jo, ježiš, já jsem vlastně idiot. Já bych vám zapomněl to odendat. Tady je tu blbou věc. Tak pojď. Tak pojď, jdeme stavět. Dělej. Pojď. Tak, jedem lidi. Ježiši Maria lidi. Tyž to je tornádo sakra. Ježiš lidi, to je sakra fix tornádo, tyjo. Ježiš lidi, co to je sakra za tornádo tohleto, ježiš. Ok, lidi, musím zničit pohon. Ne, já nechci zničit motor, jenom to dám na menší pohon. Takovej vyle by mohl stačit, snad, nebo ne? Tak jedem lidi. No lidi, tenhle ten pohon je akorát. Tak se někam pojedeme projet. Nicméně lidi, nebojte se, já umím postavit i více věcí, než jenom tohle, ten kopač. A lidi, něco vám lidi povím. Aby to bylo zábavnější, tak si ho půjdeme nabarvit. Každopádně vezmu si z Bčka, si vezmu tady tu barvicí pistol. Nebo já nevím, jak bych se tomu mohl říct. No prostě barvicí stroj si vezmu, lidi, prostě. Dám si ho jako sem. Každopádně lidi, nastavím si nějakou barvu. OK. A ani nevím už, jak se nastavuje barva. Aha, takhle. Nastavíme si třeba zelenou. Tak. A teď jdeme barvit. Takhle se barví. Wow. Už ty botasky taky nějak vypadají. Tak, jdeme si je nabarvit na zeleno. A ty kolečka nabarvíme na červenou. Och lidi, omlouvám se, že jsou takový hrozný lagy, vy to sice nevidíte, že... že jako na mý kameře to není vidět, že jsou tady hrozné lagy, ale prostě mě se to seká lidi hrozně moc a nechápu ani proč. Och lidi, pokud, až možná budu mít na své narozeniny nový notebook, pokud já samozřejmě budu hodnej, tak na něm bychom mohli prostě natáčet a třeba mi bude fungovat líp než tady ten starý, tátu mám blbej, prostě, chápete, prostě tak, no. Hej, proč se nabarvilo jenom tohleto, tak ještě tohle. A je prostě dědy, kej byla škraviny. Takhle to tady lidi nabarvíme. Ještě takhle tady. A tu podlahu si uděláme jakou? Jakou byste chtěli. Tak podlahu uděláme třeba modrou. Počkat, co, vtf. Tvaně lidi, já vám za chvilku ukážu obvody, jenom musíte chvilku počkat. Uj. Tak. No. Konečně to taky nějak vypadá. Mohu lidi, tohle bude barevná verze. Toho. Teďko si vezmeme žlutou a uděláme si žlutej. A motor uděláme třeba šedej. Ok, lidi, takhle by to mohlo být. Takže lidi, teď je to barevná verze. Každopádně lidi, teď si ho takhle tady vezmu. Tak a uložím si ho jinak. Tak. Ať si to tady vezmu.
Tak. Robo. Ko. Ač. Robokopač. Tohle máme tady novou verzi. Ok, teď si nastavíme fotku. Ne, takovouhle fotku nechci, já chci, aby se... No tak. Tak, takhle se otoč, ne, takhle zůstaň. No je to. Máme dokonce i fotku a můžeme si ho vygenerovat kolikrát chceme, ale on to zatím ukážu, podívejte se lidi. Lidi, tady vám ukážu důkaz, že se ho můžu vytisknout kolikrát chci. Podívejte se, já se ho teď schválně postavím, lidi, podívejte se. No a máme ho tady znova, to samý. Každopádně já mu udělám jednu takovou ošklivou věc. Každopádně lidi, dáme mu plný pohon. Každopádně lidi, dáme mu plný pohon. A robokopači s bohem. Toto je blázen, toto je blázen. Pojďte se lidi, jak je splašený a jede pryč. Víte proč? Protože ho ovládají ty motory, proto právě jede úplně sám. A to samý platí s tímhletím, protože ono to nejede, jenom pokud to není spojený s tady tím sedadlem, protože když jste v tom sedadle, tak to můžete ovládat jenom pouze vy, protože prostě můžete to ovládat jenom vy a nebude se to ovládat samo, protože je to připojený k těm sedadlům. Nicméně můžete tamhle vidět, nicméně já vám to přiblížím. Pojďte se hodně každopádně, jak tam lítá, prostě ne. What the fuck, jak tam prostě lítá. Každopádně lidi, už nám zmizel z dohledu. Každopádně lidi, zatím se budeme věnovat tady těm věcem, které jsem postavil úplně sám. A další věc tady máme... Ej, malé škraviny. Každopádně lidi, tady mám ještě tohle. Jež. Každopádně lidi, bylo to takový moje dřívější zvukové auto, které když jsem takhle zapnul, tak to vždycky hrálo takovou hudbu, ale není to slyšet, protože nemám zapnuté zvuky, já noob, protože jo, idiot. Prostě, sice ho neuslyšíte, ale já vám chci říct, že to fakt hraje. Lidi, já jsem si dříve z toho udělal takovou srandu a hlavně jsem udělal na to takový hrozný mechaniky a prostě jsem na tom pracoval hrozně dlouho, udělat nějaký takovýhle auto. Každopádně lidi, zkusím si, jestli ještě vůbec jezdí. No jede, ale pomalu. Nicméně já se tady pokusím. Prostě zapnu lidi úplně všechno. Každopádně lidi, jsem zapnul úplně všechno, zapnul jsem i světla, jak můžete vidět. Každopádně lidi, dneska si postavíme nějaké to pořádné autíčko, aby jsme taky konečně něco postavili, něco normálního. Vidíte, slyšeli jste lidi mámu, jak se stěžuje, že natáčím furt? Nemějte rádi svoje matky, to si pamatujte. Já, ne, kecám samozřejmě, mějte rádi svoje mámy i táty, ale jako nemůže být takhle ke mně drzá. Co je tohle? To vypadá jako z nějakého nového updateu. Protože toho jsem fakt nikdy lidi neviděl. A podle mě je tady plno nových věcí. Protože nic takového tady ještě neexistovalo vůbec. Každopádně lidi, pokusíme se dneska si postavit nějaké pořádné auto. A co k tomu budeme potřebovat? Elektrický motor. Elektrický motor. Světla. Tlačítko. Koukej.
Mami, dej mi kapesník. Každopádně udělám ještě větší lagy než předtím. Tak. Každopádně lidi, nebojte se, přidáme k tomu kola. Teď to zvednu. Ne, nechci světla, já chci tohle. Tuflík. A druhý tuflík. Tak. A jak říkám. Zase. Druhý tuflík. A třetí tuflík. Tak. Teď si vezmu nějaké kolečko náhodné, které si prostě vyberu. Ježišmarja. Každopádně vodí tohle bude velký terénák. Co je to? Každopádně možná se ptáte, na co budou ty trubky. No, to bude jako zábradlí, lidi. Pokud by vás to zajímalo. Každopádně tohle musím odmazat a to musím odcela zase postavit. Ach, já. Tak. Tak. Všechno vypínám, vypínám tohle i tohle. A kde to má motor? A to se podívám, kde to má motor. Kde to má motor? A tady to má motor. Tak jo, tady to má motor. Takže, sorry. A jedeš pryč. Uii. No už jede pryč. Ten je podle jedna dobrá věc. Takže lidi, tohle bude nejvíce, největší fail. A nebo? Tyjo. Tak lidi, to je hustý matroš. To ale nicméně udělá to střihnu a jakmile budu mít hotové auto, uvidíme se. Každopádně lidi, jsem tady zpět po menším střihu. A jak můžete vidět, prostě už jsem nějak udělal sebe menší věci. Trošku jsem to nabarvil, každopádně ještě tady udělám ještě jednu věc. Tak. Ještě si tady udělám. Ne, já nechci mít takový světla. O tak. Jde to, jde to. Každopádně lidi, můžeme to spustit. A se připraveni lidi. 3, 2, 1, teď. Takže teď lidi, 3, 2, 1, teď. Jo, ono to nejde. 3, 2, 1, teď. Wow, ho, ho. Wow, ten se teda dobře rozjel. Každopádně lidi, možná se ptáte, proč jsem nechtěl tam dávat tu židli, protože ona mi tam nějak nešla nasadit. Každopádně lidi, pokud se vám video líbilo,
Dejte like, odběr a to bude se všechno z dnešního videa. Takže hodně zatím, čus. A uvidíme se někdy příště u dalšího videa. Čau. Čus, čus.